Takže tady se napíšu Kelvin. Hostinec Kelvin. Má u sebe náhrdelník s kusem Amberstar. S kusem Amberstar. Chce, abych mu přinesl... co to chce vlastně? Prdele, on vlastně tu, on chce tu harfu. On chce po mně přinést zpátky tu harfu, prdele. Takže chce, abych mu přinesl zpátky jeho harfu. Hostinec, takže Kelvin má u sebe náhrdelník s kusem Amberstar. Chce, abych mu přinesl zpátky jeho harfu. Bo tu harfu se vlastně sadil s nějakým tím s tím pánem Hádanek a prohrál tu sázku, nepodařilo se mu vyřešit nějakou tu hádanku, tak si ten hádanko pán vzal jeho harfu, no. A teď mu nabízí další šanci. Říká, aby přijel k němu nějaký ostrov, tam řešit hádanky. Že mu když tak tu harfu pak vrátí, no. Jasně. Takže co mám já udělat? Takže běž do krystalu a v té zahradě Jevelu prozkoumej ten stroj vedle toho rybníčku. Vedle té vodní nádrže nějaký. Taky ten rybníček. Sakra, jsem to odkliknul. Harfa. Zpátky jeho harfu. Mám napřed cestovat do krystalu. Do Jevelu. Do drahokamu. Domu pro hosty. Tam mám prozkoumat strom vedle nějakého jezírka, vedle rybníčku a najít dopis od pána Hádanek. Nějakýho hadankomistra nebo hadankopána master. Master, mistr. Buď mistr nebo pán, prostě to od hadankomistra, od hadankopána.
tam v té zahradě, takže mám cestovat do, mám napřed cestovat do krystalu, do dževelu, neboli do drahokamu, do domu. Do domu pro hosty tam. Do domu pro hosty tam. Tam v té zahradě mám prozkoumat strom vedle toho rybníčku. Mám prozkoumat ten strom vedle toho rybníčku a najít dopis od Hádankopána. Od pána Hádanek. A také tam je velká suma peněz na koupy na koupení lodě prostě. A také tam je prý velká suma peněz na koupy lodě, na koupení lodě, na koupení lodě. Mám cestovat na nějaký ostrov. Jít na nějaký ostrov toho, ostrov toho pána Hádanek. Takže kde je jeho ostrov? Jestli to nebude popsaný ta cesta v tom dopise na ten jeho ostrov. Tady je krystal, tady je nějaký ostrov. Zkusím tuhle mapu. Riddle Masters ostrov, ostrov pána Hádanek. Riddle Masters Islands, ostrovy pána Hádanek. Islands. Ej, island, ostrov, island jsou ostrovy. Takže tady je někde dole až. Tady jsou nějaký ostrovy, tady. Takže podle téhle mapy, kde mám popsané všechny ty lokace, je to úplně na jeho východě té mapy nějaký ostrov, úplně dole. V dolním pravém rohu té mapy nějaký ostrov, nějaký malý ostrůvky. Nějaký ostrov tam toho Hádankopána. Pak se mám vydat na ten ostrov pána Hádanek. A získat tam tu harfu pro Kelvina. Takže hostinec Kelvin má u sebe náhrdelní zkusem Amberstar. Chci, abych mu přinesl zpátky jeho harfu. Mám napřed cestovat do krystalu, do dževelu, neboli do drahokamu, do domu pro hosty tam. Tam v té zahradě mám prozkoumat ten strom vedle toho rybníčku a najít dopis od Hádankopána, od pána Hádanek. A také tam je prý velká suma peněz na koupy lodě. A pak se mám vydat na ten ostrov pána Hádanek a získat tam tu harfu pro Kelvina. Tak se napíšu. Jeden kus Amberstar má u
sebe Kelvin v Ilien ve vesnici v Elfí vesnici Ilien. O růži nic neví, jako růži pro tu Gwendolyn, to je nějaký tajemství, neví žádný tajemství. Amber Star. Riddle Master. Riddle. Hadanka, Rebus. Prostě Riddle, Hadanka. Ty pan Hadanek. Ty mistr Hadanek. Pan Hadanek. Hadanko Master, nějaký Master Hadanek. No mistr, nějaký Master. Prostě pan Hadanek. Hadanko pan. Nějaký Master nebo mistr, prostě pan Hadanek, Hadanko pan. Jo, tady ty peníze a zásobídla, to se tam zobrazují podle toho, kterou postavu mám vybranou jako tu vedoucí, jako toho vůdce té skupiny, jako toho lídra té skupiny, jakou postavu mám označenou prostě jako vůdce té skupiny, jako vedoucí. Prostě kterou postavu mám označenou, tak se to tady objevuje peníze a zásobídla podle toho. Takhle, se ukazuje, co patří té postavě, která tady s tím Kelvinem mluví, takže já mám u sebe 457 zlaťáků a 17 přídělů jídla. Silk má zase tohle u sebe, Spike, tohle. A Spike má u sebe taky zásoby jídla. Proč bychom měli mu dát zásoby jídla? Jo, můžu dát Spikeovi zásoby jídla. Tady máš Spikeu jídlo nějaký. A předmět Spikeovi dát nemůžu žádný. Nemůžu mít žádný předmět. Jenom zásoby jídla, když tak, no. Aby neměl jenom tady tu holou kost na okusování.